Čau, zdraví ťa Motobulár, vítaj pri mojom prvom videu, ktoré rozhodne bude stáť za to a vítaj na mojom kanáli, moc si vážim, že si tu. A čo ti poviem ako prvé? Že nejsem žiadny moderátor, prosím ťa, ber do úvahy zhoršenú kvalitu zvuku, videa, ale aj moderátorských schopností. Každopádne som motorkár a motocestovateľ tak ako ty a milovník cestovania. A dovol mi sa ti predstaviť, volajú ma Motobulár, Balkán. Minulý rok, v roku 2023, som bol hrdý a prvý majiteľ Suzuki V-Strom 800DE a hneď som na ňom navrtil 17 krajín za pol roka popri práci a 14 krajín za 8 dní bez diaľnic. Super, že? No ťažko povedať, bol by som rád za viac času, ale musel som makať. Jazdím celoročne, bez ohľadu na mesiac v kalendári a počasie. V decembri sme boli v Alpách, 28. januára už sme boli v Slovinsku, si nás mohol vidieť na ceste, na cestovaní. Na okru, mimo cesty, nielen s tým, ale aj s inými motorkami. Začal som písať aj pre motocykel.sk, cestopis, takže ak má záujem o články a tipy na trip, tak určite neváhaj to prísť pozrieť. No ale predovšetkým si ma mohol vidieť v Instagramovom profile Motobulár. Lebo ak si náhodou myslíš, že som ten typ motorkára, ktorý tam robil drsné pózy a ksichty, tak to si sa veľce strelil do kolena, lebo moju tvár by si tam hľadal márne. Vždycky tam nájdeš fotku len motorky a nejakého krásneho miesta zo sveta, s ktorým som sa chcel podeliť a malo to veľký úspech. Obsah, ktorý tu nájdeš, ktorý ťa jednoznačne čaká, nebude len o cestovaní, aj keď je primárne na to určený. Jasné, prejdeme si najlepšie cesty v Európe aj mimo nej a dúfam, že ťa nejaká inšpiruje a že mi pošleš odtiaľ fotku. Tipy, triky nelen z cesty, ale aj z prírody, keďže príroda a motocestovanie to patrí k sebe, tá divočina a to dobrodružstvo, ale zároveň sa pokúsim ti predať aj moje skúsenosti, ktoré som nabral na svojich cestách, nelen ja, ale aj moji hostia. A práve k tomu smerujem. Dúfam, že každé video bude mať aj edukačný potom a že ťa nejakým spôsobom inšpiruje, dozvie sa niečo nového alebo si niečo z toho zoberieš, čo ti nejakým spôsobom pomôže tu alebo na cestách. Ešte my dva máme pre teba jedno upozornenie. Ne každé video a hlavne predovšetkým rozhovor neobsahuje cenzúru. Za prvé kvôli autenticite a za druhé nie som moderátor, ale sme motorkári. To v prvom kole. To znamená, tie videá nie sú určené maloletému divákovi, že ak nemáš 18, nemáš vodičák, tak auf Wiedersehen. Aj keď všetci vieme, ako to dopadne. Každopádne som to povedať musel. Druhá vec je tá, že ak uvidíš nejaké akčné zábery alebo zábery z motoriek, si musíš uvedomiť, že to robia profesionálni jazdci. Neber si z toho príklad, vždycky jazdi bezpečne a tak, aby si si to maximálne užil a vždycky sa vrátil domov, lebo o tom to je. Späť k môjmu prvému hosťovi. Dámy a páni, priatelia, mal som veľký problém, ako definovať môjho prvého hostia. Čo ho charakterizuje, čo ho spája. Ono totiž to tých vecí je strašne veľa. Mám snáď povedať, že je to taký istý Balkániec ako som ja? No jednoznačne. Že má temperamentnú krv, má rád ľudí, dobré jedlo, dobré pitie, cestovanie a svoje srdce má vždycky na dlani? No jednoznačne, však je to Balkániec. Ale definujú ho aj iné veci. Dobrodružstvo, a to najväčšie na svete. Cieľavedomosť, húževnatosť. Ale aj živý dôkaz toho, že keď si niečo zaumieníš, bez ohľadu na to, koľko prekážok sa ti postaví do cesty, že to dokáže zvládnuť. Inšpirácia tisíce a tisíce cestovateľov, či teraz, ale aj o 5 rokov, ale o 10, ale aj o 20. Každopádne, nenašiel som tú správnu definíciu. Tak si pomôžem touto modrou guličkou. Malá, že? V skutočnosti je oveľa väčšia a môj host ju prešiel kompletne celú. Minulý rok dokonca mi dal na moju starú helmu podpis, z toho som tiež veľa precestoval a je mi nesmiernou cťou, že môžem svojmu hostovi hovoriť priateľ. Každopádne, helmu mám novú a práve vyrážam do stredu Slovenska, do srdca Slovenska na Liptov a idem si pre nový podpis. Idete so mňou? Ajde.
Dámy a páni, chlapci a devčata, je mi nesmiernou cťou privítať môjho prvého hostia, človeka, ktorého si nesmierne vážim a netajím sa ani, že je jedným z mojich veľkých vzorov. Človeka, čo dokázal niečo, čo málo kto na svete, a to, čo dokázal, fakt budí rešpekt. A keď už hovoríme o tom svete, svet má 195 krajín. Môj hozík prešiel 135 na motorke, ale bacha, na jednej a tej istej konkrétnej, ktorá má cez 450 000 a stále jazdí dodnes. Už asi viete, o kom hovorím. Je to najväčší československý cestovateľ, motolegenda a človek, ktorého veľmi obdivujem, jedinečný a nenapodobiteľný Igor Bezovár. Ale kde ho máme? Ó, Igore! Slovensko, pohoži! Divogo! Mio vlku a vlk zahrade. Vítaj, práve som ťa spomínal. Ty vogo, ja tady v prírode na Slovensku, v pohoří. Nádherný Tatry. Ahoj. Čau Igor. Nazár. Čau. Ešte predtým, než úplne začneme, vydám tu pochopiteľne Igora, ale chcel by som ti ešte predtým, než začneme, využiť túto jedinečnú príležitosť a poďakovať ti nelenže za seba to, že si dneska prijal môj rozhovor, čo si nesmierne vážim. Inak mimochodom s Igorom sa poznáme, preto si týkame napriek tomu, že ho mám z najväčšej možnej úcte a hlavne na Balkáne si všetci týkajú. To je prvá lekcia pre cestovateľov, nerobiť si bariéry, ale chcem ti poďakovať tentokrát nielen za mňa, ale aj za všetkých divákov, ktorí sa v tebe zliadli, ktorí si sa inšpirovali, ktorí ťa videli v tvojich cestopisoch. To, čo si dokázal, je niečo neskutočné. Ale aj za tie knižky, o ktorých sa budeme baviť, kde vďaka ním sa dostávame na miesta, kde sme nikdy neboli a možno nebudeme a prežívame tvoje dobrodružstvo. Cestu okolo sveta, za čo ti patrí jedno obrovské ďakujem aj za všetkých motorkárov a sme na teba strašne moc hrdí. Ďakujem. A sme radi, že ťa tu máme. Já to jsem samozřejmě sobecky tu cestu kolem světa dělal sám nejdřív, samozřejmě nepsal jsem o tom, nefotil jsem moc toho, nenatáčel jsem, protože tehdy jsem byl takový průkopník, nebylo moc zvykem cestovat, moje přání to bylo teda od mlády a potom jsem zjišťoval, že to začíná bavit jakoby různé generace, chlapi od 15 let až po 50. A pak jsem zjistil vlastně, že žiju sen mnoha motorkářů, mnoha chlapů a začalo mě to ještě víc bavit. A já to právě miluju předávat informace, doufám, že to lidi neberu jako, že se chlubím, ale prostě miluju předávat informace, rady, všelijaký vždycky z podobí knižky, interview. A práve preto sme tu aj dneska, určite pomôže aj mnohým motorkárom, mám na teba veľa otázok aj medzi... Super, jdem na to. Máme tuto... Jdem na to, ale rád bych ti podiekoval, že si našel toto perfektné místo v pohoří slovenských Alp, bych řekl. Nádhera, dívej, ešte sníh na horách, ač sme konec března, pod náma Bešeňova. Lázne. Srdce Slovenska. Skvelá cesta pro mňa byla dneska. A práve to si te chcem opýtať. Vidím, že si ty došiel niekde z lesa. Jak sa máš, Igor? A co deláš v srdci Slovenska? Co tady deláš? Co máš nového? Za prvé, že som prišiel z lesa. Není k divu. Ja žiju v lese sám. Jasne. Takže ja, když na niekoho čekám, jakož to teď bylo na tebe, tak sa rád projdu. Ja miluju proste pastviny, trávniky. Takže chodiť vôbec po tráve. My sme sa videli už pred pár týždňami na Bratislave motosalóne. Jasne, aj Loni. Aj Loni, k tomu srdčie dostaneme. Ale čo si tam dělal? Nebo dajte omrzela júni. Išiel si pozrieť novú motorku, nebo co si tam? Myslíš tady teď? Áno, ne. Ja mám Bešeňovi dneska besedu. Pozvali si mě, jsem překvapený pro někoho, ještě dotyčnýho neznám. Takže se na to těším taky. Ale těším se na tvůj rozhovor. Děkuji velmi pěkně. Ešte sa ťa opýtam, určite si cestoval veľakrát po Slovensku, a kdyby si mal českému motorkáži, ktorý tu ešte nebyl, poradiť, jaké máš najobľúbenejšie miesto? Jo, výborná otázka. Slovensko je jedna z mých, takto řeknu, strašne si teď užívam Československo, Velkolínec, Čičmany, to sú skanzeny, ktorý na Slovensku strašne moc doporučujú českým motorkářům, začínajícím třeba, ktorý aj samozrejme pokročilým. Proste to sú nádherné slovenské vesnice. Dále, jídlo. Ja žiju v Česku 35 let, jídlo na Slovensku je fakt iné, než sme zvykli v Česku. Jejich fazulovky, jejich zelnačky, jejich brinze, halušky, do toho slanina, věřte mi. Dále, ten východ, proste ty
Tatry, za Tatrama skoro zakopané, to sú fakt nádherné krajiny. Ja letos, zrovna teď som si proste rozhodnul, možno už teď Veľkonoce sú pred náma, jestli budú mať chvíľku voľno, tak pojedu do Slovenska. Ja, to je dobrý typ. Tých 1000 kilometrov proste si o tých Veľkonocech asi dám a bude to podľa mňa neobjevené vesnice, ktoré ešte neznám, ač znám Slovensko teda veľmi dobře. Okay, to je môj biznis je na Slovensku taky, takže ja si to už užívam tady. Veľa lidí, co ťa znajú, ako najväčšieho československého cestovateľa, co tady máme a motolegendu, ale veľa ľudí neví, že máš práve taký si biznismen, že deláš i biznis. Jo, jo, mne živí necestovaný, ač mi kniha moc pomohla teda pri vydělaci, ako to netvrdím, ale samozrejme mám práci, mám normálnu práci, no nenormálnu práci, mám vynikající práci, nebudu ji rozebírat, už dělám 25 let v té práci, nikdy ji nebudu měnit, já do důchodu v tom vydržím, prodávám stroje, technologie, nikdo by to neřekl. Moje pracovní odjev je bílá košile a oblek. Jaký je medzi tým to by nikto neřekl. To by nikto neřekl. Ale tým, že mám tu skvělou práci, tým právě vznikali měsícové volna, týmto já jsem si tu cestu mohl udělat kolem světa po částech. Jasne. Takže u mě 3 měsíce jako nehraje žádná roli, protože jsou to velké investice a ty zákazníci se rozhodují roky na to. Jasne. Takže já ten čas vždycky jsem měl. Takže a Igore, môžu sa ťa opýtať, keď už sme o tom Slovensku, vidíš nejaký rozdiel medzi českými a slovenskými motorkážmi? Ale bacha, to je citlivé téma. Je to citlivé téma? Je rozdiel medzi západočeskými motorkážami a moravskými motorkážami. Okay. Je rozdiel potom samozrejme medzi slovenskými. I tá mentalita je iná. Jasne. Medzi sudeckým českým, Českou republiku, mezi Jižnou Slovenskou republikou, kde žijí Maďary, mezi východnárama, prostě ty mentality jsou, já to znám ze Slovenska, kde nás je pouze 2 miliony a já nerozumím 150 km vzdálenému člověku ve Slovensku. To jsem nevěděl, vážně. Pokud nemluví slovenštinou, tak já mu nerozumím. Mentalita je jiná v Alpách, mnoho přátelů zná Bled, Bohinské jezero, přesně. To je úplně jiná mentalita, než kde já žiju. Rozumím. My jsme Burani, my žijeme mezi Vinicama, my jsme veselí, my jsme jak Slováci nebo Moraváci, ale ty nahoře, jasne, v Alpách, ty měli těžký život a je to vidět. Je to vidět. Oni jsou škrtí, šetřej, jsou uzavřenější. Není to také balkánské, dynamické? Není. A pak je Primorsko, kolem Pirano, Porto Rože, to je úplně jiná mentalita, po který my všichni toužíme. Jasně. To je bezprostřední, to je slunce, nemá problému, to je víno. A my ne, my jsme alkoholičtí makači. My rádi to víno, ale víme od do makaš. Jasne. A pak tak. A to samé je na Slovensku a to samé je v Česku. Jasne. Ta mentalita je prostě jiná. Jasně, na Igora Brezová jsem si dal 2 typy otázek. Prvé sa zamieříme tým, že je na najlepšie a má najvíc skúsenosti, čo sa týka cestovaní. Pro začínajúci motorkár, motocestovateľ, ale aj skúsený, lebo nikto nie je tak skúsený, jak Igor Brezová, určite nám všetkým pomôže. Som rád, že máš tak široký spektrum. Jasne. Od začínajúcich, sa mi líbí, pretože tých ľudí je mnoho, co v 50 si čukli k motorkám a začínají, až po pokročilo. Určite. Hardkorové. Jasne, ale aj určite poradíš aj takým, čo možno nemajú ambíciu, jak ty prejsť celú planetu, ale majú tú svoju motorku a snívajú o tom ísť k moru, alebo do čo je najkrajšie na svete. A tých je väčšina. Tých je väčšina. A druhá časť rozhovoru bude na medzinárodné otázky, keďže Igor prešiel celú planetu, takže on je najpovolanejší z najpovolanejších, aby nám na to odpovedal. No, ja bych to až tak neříkal, ale ako jo. No, bylo to na pankáče, verme to tak. Není tolik lidí, ktorí by robili 135 km. Není. To číslo bude vždycky malé. Není, ale tak s pokorou a... Jasne, bravo. Jdeme na to. Naše studio. Rezervajové dodávky, to je super. To je proste, to je prvná studio. No dobré. Krásny. Tankové. Máme tu Igora Brezovaja a teraz poradí práve začínajúcim motorkárom alebo skúseným cestovateľom začínajúcim, ale aj tým, ktorí sa rozhodnú práve niekde vyraziť, ale väčšinou aj mne veľa píšu a tie otázky sa opakujú a majú väčšinou... Tie otázky sú vždycky stejné. Vždycky stejné.
Mám tu pár otázok, poďme pripravené. Jasne, poďme na to. Tak, kam by si poradil začínajúcemu motorkárovi ako prvú krajinu, či českému alebo slovenskému, to je jedno, sme bratia. Záleží začínající v jakým smyslu, jestli už tu motorku ovláda nebo ne. Ovláda. Prostě Česko ověl a tak dále. Tak jo, Slovensko je krásná destinace, ale takový jakoby trošičku lehkej hardcore Balkán. Balkán, a ne protože my dva jsme Balkánci, ale protože tam je ta situace bývávala někdy napjatá. Jsou tam muslimové, jsou tam pravoslavci, jsou tam křesťané, Jugoslávie. Já jsem typický Jugoslávec, já jsem se tam narodil, miloval jsem Tita, žil jsem v tom duchu prostě. Náš komunismus byl polovičný, my jsme do Ameriky nepotřebovali vízum, ani do Ruska vlastně. Tito hrál tenis se všema, jako, jo. Takže u nás se tehdy jakoby mlelo pozitivně. A já do dneska vzpomínám na Jugoslávii strašně moc pozitivně a to je stát, bych řekl, lepší než Švédsko dneska. No, ale samozřejmě se to rozpadlo a dneska máme, bývávalo 6 republik plus 2 autonomní, Kosovo a Vojvodina, ale dneska jako, když pojedete do Bosny, Srbska, srbské krajiny, Chorvatska, to jsou prostě různé mentality, různé národy, různé náboženství, různé druhy jídla a různá muzika, různý kostele, že jo, máte džami, máte kostel, prostě a pro začínajícího, který pojede do bosanské vesnice a ráno ho v 5 zbudí mezuín, Allah Akbar a tak dále, tyjo, to je exotika. To je exotika pro začínajícího, určitě. Protože dál už máte Istanbul a Ázie a podobné kultury, ale to je prostě top. A pro začínajícího, že ty ten sedlák, který nic nemá, na kraji sýr, na kraji šunku, dá ti ten kus chleba, bílýho, právě upečenýho, a za to nic nechce. A ubytuje tě. To je Balkán. To je Balkán právě. A to je to, co doposud vlastně začínající motorkář není zvyklý. Protože i já se trápím v Evropě. I já se trápím na D1, Praha, Brno, když mi chcípne motorky. Ano, motorka teda. Tak já mám kamarády, zavolám, přijedou pro mě s otahovkou. Odvezu mi tu motorku, která trubka praskla, chci je benzín. Stane se to. Ale jako tam to nemusíte. Tam stopnete, tam zvednete prst, tam vás zastaví první sedlák s traktorem do vesnice, tam si s váma poradí. A toto, a přitom jste nedaleko od svého domova. Jste 2 dny cesty, 1 den cesty. Takže toto doporučuji pro začínajícího cestovatele. Západní Evropa, Německo, Francie, Portugalsko, Španělsko, nádherný země, tam se najdou skvělé oblasti, ale je to Evropa. Jasně, není tam to srdce. Tam. Není, přesně, furt je ten global, jak to je ta volací služba, furt tam platíte 1000 euro, že pro vás přijdou i s vrtulníkem, není problém. Když máš práchy. Tak, ale ten Balkán je právě srdeční záležitost. To je taková první, bych řekl, destinace, kterou by každý měl absolvovat. A Igor, povedme to konkrétnější, která krajina? Z tých všetkých Balkánov. Keby si mal iba jednu povedať. Ne, to nejde. Nedá sa to. Jugoslávie. Srbia, Makedónia, Kosovo, Bosna, Hercegovina. Chorvátsko má nejhezčí pobřeží se svýma, nevím kolik, 1000 ostrovama a 5000 kilometrů pláži, když spočítají všechny dohromady ostrovy. Jo, jinak 1100. Slovinsko, to je Rakousko, přitom nádherné, přitom krásně budete obsloužený, zaplatíte za ten servis, dostanete to za ten servis, ale ten Balkán je, nic neplatíš a dostaneš full servis, to je ten rozdíl. Veľmi pekne ďakujem, chcem sa opýtať na niečo iné. Ako Igor Brezovár
plánuje cestu, nemyslím z bodu A do bodu B, ten sa vždycky mení, ale jak robíš to, aby si na tej ceste mal tie mešity, videl vodopady, študuješ, neplánuješ? Jo, díky za tú otázku, krásna otázka. Ne, ja plánuju bod A, bod B. Mm-hmm. Napríklad berme teď Afriku. Jasne. Anebo Balkán, mluvíme pro väčšinu. Jo, chci do Makedónie, z Prahy. Já jsem Pražák, takový poloviční. Takže z Prahy, no, OK. Slovinsko beru, to je do 700 km, to je pro mě nejhorší cesta na světě, která vždycky bejva, je od Prahy ke svým rodičům. To je 750 km a to leje, neleje, prostě jedu. Všechny přítelkyně, které jsem zatím měl, to vždycky omrzelo, jinak to tak nedělám. Jinak samozřejmě, když zaprší, vem penzion, nedělej to zlé vzadu. Sám bych se ubytoval ve stanu, sám můžu jet promočený zítra dál, ale babám se to zhnusí. Takže nedělejte tyhle chyby, které jsem dělal já. Ale do toho Slovinska k svým rodičům, protože vím, že se ubytuju v teplu, s jídlem, s pršutem, s olivama, se sírem, tak prostě to dám a přijdu tam promočený a to čije země nevadí. Ale pak se to změní. Pak je to tak 200 do 300 km denně. Ah, ty vo, cože byla otázka? Otázka byla, či by si jim poradil, jak naplánovat tu cestu, jo, jak to robíš? Jasně. A plánuju si třeba Makedonii, ale všechny ty zajímavé trasy v Bosně, v Chorvatsku, v Srbsku, všechny ty prostuduju. Lonely Planet dřív existoval, knižní podoba, dneska máte internet. Takže všechny tyto body chci navštívit, podívat se a vím, že do Makedonie, moje cílové destinace, chci dojet za týden. A to je vlastně takhle. Ono, byste tam zajel za den. Ale vy mezi tím máte 3 státy. 7 památek. Takže 200 km denně optimum. Optimum. Máme tu třetí otázku. O júni, to je tvoja ikonická motorka, všetci ju poznáme. Dokonca v Kanade mám pocit, že si navážil cez 700 kg. Je to pravda? 700 niečo, nie? Som čítal. Je to tak, ale tehdy to bylo prehnané. Tehdy som na sobě měl všechny suveníry, všechny levá nádrž byla plná vody, pravá náhradní nádrž byla plná benzínu, plný nádrž, žena vzadu, prostě katastrofa, těžká motorka. Těžký. Jinak jako odlehčena váží 500 kg plus minus. Natankuju, tak je 50 kg víc, aha, 50 min. Preto to ale hovorím, lebo všetci poznajú tú tvoju motorku. Ja koľko ty tam máš kufrov? Igor tam vie zbaliť obývačku, spálňu. Jo. Je kompletne sebastačný. Ako ja som v živote nevidel taký uložný priestor. Igorova motorka je proste legendárna. Moja motorka nikdy a to mužu nebude vypadat jinak. Jasně. I když pojedu z Prahy do Průhonic, jenom se dobrý najíst na dobrý guláš český, teda vystý si slova, tak pojede stejně naložena. Já sundávám tyto věci skutečně a jenom a přisahám pouze na STKčko. To Honza Žlábek, můj servisér, 24 roku mi to motorku opravuje, tak nadává. Tým toho pozdravujeme. Účtuje mi. Hajzl, 1 000 korun za to, že mi to všechno musí rozmontovávat, sundávat. Jo, máme to, mám to ale v ceně. A to je jediný moment, kdy moje motorka jede odlehčena. Jinak vždycky takto naložím. Igore, a tak to bude. A povedz mi, koľko litrový kufor máš ten hlavný? 136? 118 má zadný, okay. 45 plus. Jasne. Má bočný, tankvák, kanistry, gumy. A
a veľkú vepředu ten... A teraz som strašne zvedavý, jak mi odpovieš na moju otázku. Ano. Veľa našich motorkárov, vrátane mňa, ja mám napríklad kufer značky Sharp po bokoch a hore, skvelé. Najväčší, ktorý som zohnal, bol 56 litrový, kde nám dve prílby, aj to som šťastný, lebo je najväčší, ktorý sa dá zohnať. Ale teraz mi povedz, 99,9 miliontín majú vlastne môj, jak ja, dva bočné kufre, jeden horný, jasne, alebo brašný. Predstav si čisto hypoteticky, že by si mal poradiť začínajúcemu motorkárovi alebo cestovateľi, čo ty by si určite zbalil do tých, keby si mal len tie tri kufre, a čo naopak pri tých všetkých cestách si zistil, že nosíš, dajme tomu, zbytočne, alebo si videl u ľudí, že to preháňajú, že když, to nemá zmysel. Když som začínal, tam bylo spoustu zbytečných vecí. Strašne moc. Tyjo. Ja som měl na začátku místo toho kufru zádu, som měl hokejovou tašku. Potevo do Afriky, kde je teplo, kde seženeš vitamíny, ananásy, avokáda, růž, všechno zbytečný. Berte toho co nejméně. Já sice mám velké kufry a to je dobré. A i vy mějte velký kufr. Proč? Protože nejedete jenom do Afriky a do Ázie, ale jezdíme i po Evropě. A já do těch kufrů schovám helmu, hadry, rybársky prut. Rybársky prut tam mám, taky, grill, taky. Olivový olej, ocet. Já jsem milovník salátu, takže to je pro... Vždycky a přísahám Bohu, kdekoliv mě na světě zůstanete, zastavíte, zeptáte, tak olej, ocet vám ukážu, nůž samozřejmě a tak dále. Hrášek, fazole. Ale jako je to důležité i proto, že do toho kufru jsem často schovával kombinézu, helmu, prachy, jasne, všechno. Jasne. Zamknul. Taky se k tomu dostaneme. Číšníku dal 2 eura. Díško, když si měl útratu za Coca-Colu, pivo, já nevím co. On tu motorku hlídal a já do Paříže, do Bruselu, do Londýna, jel v tričku s fotiáčkem, úplně svobodnej. Věděl jsem, že motorka je pod dohledem. Pod dohledem. To samé na pláži, beach bar, vždycky, když mi bylo 15-16, jak já pojedu do moře, plavat, když máš kilometr, helmu, prachy, a na motorce nechám no, helmu a prachy v tom a pasport. To si do vody nemůže zobrat, no jasně. Neřešte to, dejte to do svých kufru, uzamkněte je, klíček někam schovejte, nebo ho dejte číšníku, kde jste předtím pil Coca-Colu za 1 euro. Dejte mu to 2 euro jako dýško. Kámo, můžu nechat tady stroj, jedu si jenom zaplavat. Věřte mi, ten dotyčný vám to tak pohlídá, jako největší sekuriták na parkovišti. To jsou moje zkušenosti. To je inak neskutočné, toto pomôže určite veľa ľuďom. Ďakujem. Chcem sa opýtať ďalšiu otázku. Prachy. U českých motorkárov je to vlastne v podstate povinná jazda, že musia stále meniť českú korunu. Jo. Ale ty, keď si niekde išiel, moja otázka ale je, kde poradíš začínajúcemu motorkárovi meniť prachy? V banke, v meniačnici, z menalni, alebo u toho šiptára, u toho ruličkára, hneď za hranicou, ktorý ti slúbi taký kurzier nikto? Tak, dneska je trošku dál. Dřív, jak já jsem byl v tom, tak to byla zajímavá otázka, bankovní karty. Ale dostal si ten špatný kurz, že? Takže musel si mít cash. No, a cash musel si být trošku fíkanej. Ptát se celníka na celnici. Hele, mám, chtěl bych koupit vaši měnu. Ne, že chtěl bych prodat dolary, eura. Protože on tě natáhne. Takže vždycky v obráceně. Ale dneska už to moc nebudete potřebovat. Dneska jsou kreditní karty, dolar, euro. Euro samozřejmě převožuje tady. Mějte u sebe eura, mějte cash, ptejte se na kurz. Dneska vyměnit jako není problém. A člověk si už zjistí kurz, kde tam jde. A či už půjde do banky, alebo do zmenárně, tam už aj ty komisione, to už je nic. To, jasně, to už jsou drobné. To už jsou drobné. Na těch cestách to už jsou drobné.
Povedz mi, Igore, toto bude strašne zaujímavé. Ako si získať dôveru u ľudí, lebo u tebe sa vie, že ťa toľkokrát volali ku sebe domov. A prečo si myslíš, že je nutné, aby cestovateľ otvoril to svoje srdce? Lebo ja si osobne myslím, že je veľký rozdiel potom medzi turistom a cestovateľom. Turista len prejde tou krajinou a cestovateľ zažije dobrú dosť. Rád bych pochváliť tvoje otázky. Ako takhle dobré otázky som fakt málo kdy miel. A kde je ta mezera? Dívej, vždycky musíš být otevřený. Vždycky, ale musíš být psycholog. Ne vždy ty lidi ti chtějí jenom pomoct. V Sahaře, v Líbii, v Alžíru, v Tunisu. Ty, někdy byli zmrdy. No, někdy po mně šli. Někdy jsem musel ocenit, kdo mi chce ojebat. Jasne. A kdo mi chce pomoct. Jasne. Vidím-li Gaddafiho hodinky, které měl na ruce. A ptal jsem je, ptal jsem je na názor Bushe, jaký mám. Jo, tak jako víš, že nemůžeš prostě si dát od srdce téma. Jo, ty vole, Bush to myslí dobře, hele, hoši. Jako, hele, tady to udělá revol... No ne, to byste... To by byl problém. Jo, takže jako vidím Gaddafiho na hodinka, tak Bush? Bush? Kdo to je? Kdo to je? Kdo to je? What the fuck? Víš, že nevím. A nás je ten nic neví. Druhý kámo říká, nehobej ty vole, netráb ho. Teď on neví ty vole. Hele, nech mu tady tu madračku, ať se vyspí kluk a zítra jdeš dál. A zítra jdeš dál je zase psychologie. Když vidím, že jsem mezi dobrýma lidma, bavím se o Sahaře, bavím se o Africe, bavím se o teritoriách, kterých já jsem měl bobky, bál jsem se. A to je důležitá otázka, zítra dál. A kam je zítra dál? A vidím, že chlasta, a vidím, že má červené oči, a vidím, že to není úplně košer, tak mu říkám obrácený směr. Proč? Milosrdná lež. Protože ráno hřebíky na cestě je 100 km za vesnici, tam jsou pozor, vesnice 300, 200, 400 km vzdálené v Sahaře. A ty si umiej na tebe domluvit. A kdyby si říkal vždycky tu pravdu těm blbým muslimským alkoholikům, který na to ani právo nemají, tak někdy můžeš dopadnout blbě. Přepadnout je zmíříš. Jednoduše. Ne, vždycky treba takže hovorit vždycky, pravdu. Přesně, takže vždycky zítra směrem Maroko, Tunis, sever a přitom jedou na jich. Vynikajúca odpoveď. Toto pomôže určite strašne veľa ľuďom. A tak. Povedz mi, Igore, zažívame to všetci. Nebudem sa ťa pýtať, či si to zažil, lebo viem, že tisíckrát. Toto je skôr pre začínajúcich cestovateľov. Keď cestuješ veľa dní, mesiacov, tisíce kilometrov, asi ďaleko od domova, teraz si prídu tie smutné dni a si povieš, dobre, ja mám doma ženu, mačku, psa, babku a čo ja tu do prdele robím na konci sveta? Poraď tomu cestovateľovi, lebo ak si niekto myslí, že ho to nestretne, tak to ešte ďaleko necestoval a na dlhú dobu to ťa stretne určite. Jo, Igor, jo. Igor, povedz, jak ty si sa s tou situáciou vysporiadal? Jaký je recept? Ty vogo, ty máš fakt otázky ako fakt na telo a musíš byť, jak to říct, milosrdne, nechtiel som říct píča, řeknu kokot, pretože som na Slovensku. Musíš být velký sobecký kokot, aby si toto dal. Mm-hmm. Nedá to každý, protože ty vole, máš doma ženu, máš doma děti, jedeš tam, ty vole, děti ti brečej do počítače, ty si píča tamhle týden mokrej. Aj prachy to stojí. No ty se vyser, no, to jsem vždycky musel zabezpečit jak rodinu, mm-hmm. tak sebe samozřejmě. Určitě. To je iná vec, jo? Ne každý, ale i hodne lidí tú možnosť má, proste to je iná vec, jasne. Musíš zabezpečiť. To berme, že musíme udiať. Jasne. Ale potom je tá psychológie, tá psychika, tá byla pro mňa nejhorší z trasy Aljaška, Argentína. To som už miel dve deti, miel som ženu, moja žena vždycky mi toto tolerovala, podporovala, pomohla mi, ty vogo. Ale ako... Byl jsem sobec, myslel jsem levou zadní, tyva, dostane vás to, nedáte to, dítě vám brečí, táto, kde jsi, slíbil jsi mi, že mě na tu cestu vezmeš, bylo mu 3 roky, mm-hmm. nevzal jsem ho, plivnul mi do počítače,
Ja týden mokrej v Tennessee si pamatujem. Mm-hmm. Proste pršelo co den. Nandával sem mokrú kombinézu, slíkal sem mokrú kombinézu, deprese. Říka si, what the fuck ja tady dělám, jako. A co ti pomohlo? Co ti pomohlo? Musíš to překonat? Nebo co by si poradil tomu, ktorý plánuje tohle absolvovat? Nebo bude daleko a bude mať tyhle myslíky? Slunce posvítí. Jasne. Slunce posvítí, ako dříve nebo pozdějc, a musíš mít dobrou partnerku, ktorá ti napíše, ej, kurva, teď je to blbý, kámo. Ale pokračuj. Ej, pokračuj, zítra to bude líp. Počkej, vydrž, podívam sa na počasí. Jej, miláčku, za 4 dní to bude trošku líp. Díky Bohu, za prvé máš dobrú babu, jasne. Za druhé posvíti slunce za 4 dní, máš proste nadiej. Jasne. Niekto ti to nadiej musí dať, inak si... Jasne, presne tam. Igore, mám na teba poslednú tú otázku, čo sa týka motorkárov. Tú úplne najdôležitejšiu. Poraď motorkárom, cestovateľom, jak si to užiť. To je podľa mňa strašne dôležité, jak neísť len niekam a potom tam začať nadávať. Ja nechci, aby tady vypadalo. Radím si, že ja som jeho otázky předem nevidel. V žiadnom prípade. Nevidel. Má jedna z nejskvělejších otázek, to musím potvrdiť. Veľmi pekne, ďakujem. Sú na tělo a sú skutečné. Opakuj, jak si užiť tú cestu. Tak. Rok to plánuješ, rozumieš? Na cestách som sa naučil jednu vec. Cestoval som. Jak vy, Tatra vlevo, Tatra vpravo, Triglav, Piran, Portorož, Balkán, Istanbul, ja neviem, Austrálie, Badlands v Kalifornii nebo v Americe, proste jedeš, vidíš a seš jak trouba. Fotíš, přijdeš večer v kempu, ve stanu si píšem deníček, díky Bohu za to dneska, protože z toho vyšly dvě nádherné knihy. Ale jako jinak jsem prostě cestoval. Dokud, pozor, jsem se naučil jednu věc, ta je velmi, velmi důležitá. A je úplně jedno, jestli jste v Praze v zoologické zahradě, nebo v Bešeňově na Slovensku, anebo v Austrálii na Bengals, nebo Sydney, anebo kurva v Patagonii, to je úplně jedno. Teď a tady, to je odpověď. Teď a tady žiju. Teď a tady si užívám trávy, pohledu, počasí. A abyste mě nebrali jako filozofa, tak vám to připomenu. Každý z nás se těšil do Chorvatska. Je, ano, mami, tati, až už padlují na madračce, člunu a tak dále. Pak tam přijdete a je horko a draho, pojď ven co, ty vole, koledit, já jsem spocený. To je právě ohovně. Na to, co se těšíte měsíce, roky, dny a teď, a tady jste tady, tak tohle teď a tady je potřeba si užít. I to spocené Chorvatsko, i tu horko, kde jste a leje z vás. Ty vole, dít na toto jsem se těšil. Celý rok. Přesně tak. Či mám teplé pivo, prší. Vydělávám, na to šetřím, presne. Na to si odříkávám. Jasne. To si třeba užít naplno. Tohle jsem se naučil a pro mě každý moment, i když jedu po dálnici D1, tak si tu parkoviště prostě najdu někdy a dám si tu čabajku. Nemůžu vínko, nemůžu Riesling, nemůžu, ne, protože řídím. A jo, ten sír s lanýžama a k tomu čabajku a říkám si, ty pičo, ten život je přece krásný. Jedu z práce, bílá košile, fuck, ale kurva. O tom slunce, to je. Tak, o tom, o to, tom je. To je. Teď a tady si zapamatujte. Veľmi pekne ďakujem. Toto bolo... To je všechno. No, to sme sa len rozžívali. Ideme ďalšie. To zase ja ti tak rýchlo... Podnáma vláček. Podnáma slovenský vláček nádherný. Ježiš, to je... Teď a tady. Teď a tady. Áno. Igore, teraz mám ale práve naopak špeciálnu rubriku. Ja som nazval Kecalkovo okienko. Dám ti 4 legendárne výhovorky, ktoré už počul... Čo to je výhovorky? Výhovorky...
taký, jak by som povedal, taký kec, taký drist, niečo, čo človek, jak by som to povedal, se vyhovára na niečo. Vymlova. Okay. Neviem to češtine. Každopádne, každý z motorkárov už to určite započul. A teraz to povieme človekovi, ktorý keby mal iba jednu z nich, tak by ten svet určite neprešiel. Ideme prvým a uvidíme, jak bude na to reagovať Igor Bezovar. Igor, nemôžem cestovať, lebo neviem reč. Keby som vedel reč, ja by som cestoval... Oj! Skvelá otázka, ty vole. Tohle mám milujú odpoveď. Tak čo, Igor, dá sa? Dá sa. Ja som v Kolumbii, vážený, prosím, poslouchajte. To nechci sa, ty vole, slzím, protože v Kolumbii, v kopci, bylo zamlženo ten den. Ja jel z kopce, on jel do kopce, KTM-ka. Na značku nehraje, my sme friendy všechny ako cestovatele. A vidím ho. On přijíždí naproti mne, ja proti nemu. Zastavíme. V Kolumbii na kopci mlha, neviděl jsem 100 metrů, výška 2500 metrů, zastavíme. Samozřejmě, vidím-li bráchu, zastavím. Vidí-li bráchu, zastavím. Nazdar, vole, kurva, pičo, co ty tady? Kurva, rakušácká značka, Graz. Brácha, ty vole, ja od Grácu bydlím 150 kilákov. No jasne. Ve Slovinsku. Ty vole, neslyšíš? Ani nemluvím. Ty vole, what the fuck tady děláš? V Kolumbii na kopci. Kde se vzal? S ním jsem si pokecal totiž nejlíp. Já španělsky v té době učil jsem se. Ja som sa začal španielsky učiť v San Diego, aby kurva tú hranici s Mexikem už trošku umiel. Učil som sa Mexiko, pak Nicaragua, Honduras, bla bla bla, Panama. A jeho som potkal v Kolumbii. A on nemluvil, neslyšel. Rakušák z Gráce. What the fuck? S ním som si totiž, jak říkam, pokecal nejlíp, pretože on mi vysvietlil všechny cesty na jih, jak to bude. Když byla šotolina a blbá cesta, on mi ukázal... No. Tady? Very good. Tyjo, to jsou signály. Já jsem si s ním prostě pokecal skvěle. Za druhé. Když jedete mezi Himby, Herrera, Turkány, mnoho afrických kmenů, nebo indiánských, eskimáckých, aboriginských, který nemluví anglicky, což já mluvím teda, musím říct, jako a trošku španělsky, a trošku já naučil govorit parusky, když pojechal do Vladivostoka, ale jako berme, že anglicky jako je takový světový jazyk, kde plus minus kromě té latinské Ameriky si rozumíte, ale tam stačí 50 španělských sloviček a domluvíte se taky, ale teď jsem vedle, nevím, co jsem chtěl říct, že ta řeč není, jo, ano, Afrika, bavíte česky se, bavíte slovensky, bavíte se očima, bavíte se gestama, příklad dávám. Máte bombóny s sebou, máte rýža, máte kradený deky z hotelu, z letadla a tak dále. Vy im to nabídnete v té vesnici, v té komunitě, tam je oheň a vy na ty děti česky mluvíte. Pojď se, miláčku, ukážu ty, jak se čistí zuby. Pojď, no pojď. On ví, že mu mávám, že musí přijít. No, vidíš to tak. A vem ho do ruky. Ten kartáček samozřejmě. Vem. Jo, máš to. No, tak já ti dám pastičku. Ja sobie a pojdeme, jdeme čistiť, jo? Vodičku ti sem dám, tobe sobie také a jdeme, jo, pojď na to. No vidíš, jak ti to jde? Ježiš, ty si šikovnej, můj milá, pojď ke mne, ty se zlaté, jak se jmenuje? What's your name? Name, Igor, you? Mohamed. Mohamed, wow. Okay. A tak prostě step by step, ani vlastně takhle. Těch večerů, ty večery jsou jedny z nejhezčích, musím říct. Ale na druhou stranu, když chcete čerpat
Nebo proč je fajn, že umíte anglicky? To je jenom bonus. To není nutnost. Všude dojedete s češtinou, se slovenštinou, s gestama, s prosikem, s brečením, všude. Ale, promiň, ale ta angličtina, nebo španělština, nebo ruština v Rusku, je jenom bonus, že z těchto lidí vyčerpáte maximálně, co o nich chcete vědět. A já, když jsem mezi těmato lidma, já jsem jak radím. Já se ptám, já jsem novinář, já z nich saju. Jak to je a kolik a kde a jak? Questions, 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 neboli otázky, otázky, otázky. Toto je můj obor. Prostě já jsem strašně zvědavý. Já tam neukájím svoje ego, my tam v Evropě vůbec. Ty mi řekl, a já o tom píšu strašně rád. A i vy budete psát. A já nejsem spisovatel, ale prostě těch zážitků je milion. A já jsem strašně šťastný, že jsem je dal na papír. Takže, pro vás. Takže tu aspoň vidíš, že se nemusíš vyhovárat, že nevíš řeč, že to je důvod, proč by si necestoval. Není. Cestuj. Cestuj, cestuj, bez ohľadu na to, že nevieš aj. Přesne cestuj, tak. To vôbec není překážka. No je to tak. Jenom trošičku minus v tom, že se nedovíš, o tých ľuďoch kolik on bere, kolik hodin denne maká na poli, kolik má diety, s kolikama ženama, ja neviem, co všechno, jak tam funguje zdravotný pojíček. To sú tí minusy. Ale nejsou to životní dôležitý minusy, o ktoré bys mohol přijít. Presne nebo... tak. Druhá výhovorka. Igor, ja nemôžem cestovať, lebo ja nemám drahu a cestovnú motorku. Na tej mojej to nejde. Igor, stretol si na ceste aj nejakú inú motorku než drahu a cestovnú? Ide to? I s kladivem sa môže vyčistiť v okno. No jasne. Je to slovenský čas? Áno, jasne, ale to pochopí. Jo, jasne. I s kladivem. Jasne. I s babetou, Marek Slobodník, projekt kurva celú Afriku, ty vole, což já ho strašně moc respektuju. Pozdravujeme. Toto je jediný můj cestovatel československý, kterému já smekám poklonu a dávám jedničku, protože ty vole, to je nářez. Jako. To určitě. A mi už nikdo, říkám to ale jako s nadsázkou, neřeší gumy, svíčky, benzín. Typ motorky. Ty vole, když, typ motorky, přesně. Kdo chce jde. Když víte, že s pionýrem dáte Cape Town. Takže prosím vás, já kdybych jel znova, buď si koupím stejného modela, jako mám já, respektive já bych jel se stejným modelem, mana je to teď už necelé půl milionu, ale pro začínající a ne takové magory, tak, jako staré Bavoráky, staré Hondy, staré Yamaha. Dá se jít na hocičem. Staré, přesně, tak, na Simpsonovi byste dojel. Přesně. Takže, to jo, absolutně není to jasné. Tyhle ty technické otázky já prostě nemiluju. A teraz, Igore, ne, ja by som aj išiel, ale Fero mi hovoril, že tam sa kradne, tam má okranu, tam je to nebezpečné. Balkán je nebezpečný. Vážne, Igor, tak cestovanie nebezpečné. Vážne, na Balkáne ti ukradnú aj gate hneď, ak prídeš. Je to pravda. Je to dôvodné cestovať? Ne. Ja to neberu, ale ako teď, levou zadní, budeme objektívni. Uh-huh. OK, ale ja som zase v tej Africe, no. Tak, pojďme do Evropy. Pojďme do Evropy, přesně. Není to nebezpečné, vůbec ne. Může vzniknout situace nebezpečná. Nemusíte tu motorku zamíkat, vůbec ne. Dejte na jeden takový pravidlo. Zaparkujte ji buď na hlídaným parkovišti, aj pojďte v tričku, v gatěch, krátěch se do centra, užívejte si kafička, baklávy, burek a já nevím co všeho. Motorku víte, kde máte. V té motorci nechte prachy, nechte karne, nechte pasport. Ta motorka, postarejte se, aby nebyla na pospas. Ať je u policejní stanice, ať je u hlídaného parkoviště, ať je u nějakého hotela ve dvoře, dejte si v hotelu tento kafe, klidně za 2,5 eura. Já vím, že to je drahé. Ale za tu motorku to stojí. Ano, ten parking prostě tam máte zdarma, celý odpoledne. Protože se číšníka zeptáte, hele kámo, Jachime, nebo já nevím jméno, můžu si tak na hodinku odskočit, rád Sarajevo je top, rád by ho, jasné bráte, jdi, to je odpověď. Takže jo, postarejte se o motorku, nebuďte
jak to říct, jako na pospas hvězda. Že ho zaparkujete hoci, kde já jedete. Jo, já to hlídám, ale jednoduše způsob. Ale není to, ale Igor aj chce povedat to, že se nemusíte bát, že by vás všade okradli, alebo všade zabili. Moment. Mě jediná věc, která zmizela někdy z motorky, bylo na Žižkově v Praze, byla to GPSka moje oblíbená 276, teď už jsem našel náhradu. To byla jediná věc na světě. Ne. A to Igor prešel celou planetu. Muslim nekráde, pravoslavec nekráde, turista se neokráda. Oni jsou rádi, že jste tam přijeli, že jste těch 100 dolarů tam nechali, prostě těm daným nebo jim. Ale když večer půjdete na hlavnou ulici v Bělehradě, nebo v Sofii, nebo v Prištině, a nevím, tak mějte jenom oči všude. Ale mějte ten pocit, že jste v kempu zaparkoval, nebo u hotelu a hlída tam někdo a vy jste free v tu chvíli. Jasne. Vám se nic nestane. A ano, když máte u sebe 100 dolarů, 50 a někdo ti dá sem nůž na krk, tak, tak moje dej. No jasně, to nestojí za ten život. Dej, když potřebuje. Ale motorku, ženu, pasport máš bezpečí. Veľmi pekne ďakujem. Chci sa ťa ale opýtať jednu vec. Pamätáš si, že pred rokem, kde sme sa stretli na motocykli, si mi podpísal prvýkrát helmu. A vtedy mi Igor Bezová povedal jednu vetu, na ktorú nikdy nezabudnem, a to je jediná veta, s ktorou s ním nemôžem nikdy súhlasiť. Lebo keď mi ju podpísal, hneď ti poviem, mi povedal, radíme, jedného dňa to bude mať cenu. S tým nemôžem súhlasiť, lebo už v čase, keď mi ho podpisoval, malo pre mňa nevyčísliteľnú. Tým, že prešiel rok, čo keby sme urobili tradíciu, ja som si zobral helmu, keby som ťa mohol poprosiť. Máš tušku? Máš helmu? Jasne, Igore. By som ťa poprosil. Máš bílou tušku? Jasne, no, na všechno som myslel. Z radosti. Tohle ja dielam rád, pretože pekne, ďakujem. Ja podporujú. Podporujú a tlídy cestujú. Motorkář? Já nejsem až tak motorkář, jak si mnoho lidí myslí. Já jsem prostě srdcář, cestovatel, doufám ne kokot, prostě já jsem zbližovatel lidí a tohle dělám rád, miluju to. A když vás a někde kdekoliv potkám, pojďte ke mně, rád se s váma pokecám, pobavím. A rád podepíšu. To musím potvrdiť, keď som bol teraz na výstave, tam bolo dav ľudí a bez ohľadu na to, že 10 000 krát sa opýtajú Igora jednu a tú istú otázku. Je, veľmi pekne, ďakujem. Konečne budem môcť tvrdiť, že jazdím s Igorom Bezovarom. Aspoň sa pozrieme do pár krajín spolu. Každopádne musím povedať jednu vec, že aj keď sa opýtajú Igora 10 000 krát tú istú otázku, on vie, že pre toho človeka je to prvýkrát. Vždycky usmievavý, vždycky sa s ním odfotí, poradí mu. Ja som tam čakal vo fronte, ja som tam ani nešiel a pozeral a obdivoval to, aký on je fakt srdcár a jak miluje ľudí, jak ku každému vie ho. Ja si vždycky spomenu na to, když ja som byl začínajúci, když ja som byl úplne hovno. Jenom jsem měl touhu a chtěl jsem to prostě dokázat. Já od 15. jsem o tom snil. Díky jednomu pánovi, takovému Igorovi ve Slovinsku, kterého jsme měli, který psal knihy. A já jsem ty knihy v 15. letech žral jeho knihy teda. A žil jsem v té scéně. Motorka, žena, oheň, rybářský prut. Spolu, zapadající slunce, prostě turbo romantika, těch jsem teda zažil 1000krát, díky Bohu, ale jako věděl jsem, jak se k němu bylo náročné dostat. A já chci být jiný. A stali jste se přátelé? Jsme. Zvone, že? Zvone, přesně. Tak jak napsal do dneska 11 knih. O, bravo. Jo, přijel. Ale ty ho těž doběháš pomaličky. Ne. Takový. On je vyloženě novinář, spisovatel. Mm-hmm. Jedna žena, milující rodina. Prostě paráda. Toto jeho knížky číst, bohužel jsou jenom ve slovinštině. Tak to vám dodá energii. A tohle mě prostě donutilo. Motivovalo. Přemýšlet o tom, jako co chci dělat. Měl jsem štěstí samozřejmě, fotr měl
dobrou práci. Diplomat byl. Koupil mi motorku 125, což tehdy byli Simpsony a já v Česku, já měl... Ty jsi byl frajer největšího kalibru. Přesně. To si aj dodnes, to ti zostalo. Ale ne, hovno frajer. Pak jsem si motorku koupil na leasing Bavoráka, okay. Juni byl na leasing, 6 000 korun jsem splácel, bylo, jeho cena tehdy byla novinka. Bylo to poslední kus v České republice, 1100, už byly 1150, jasně. A stál 360 000. A dali mi slevu právě, ona nova stála 440 000. A samozřejmě jsem říkal, pánové, jasný, pojedu kolem světa. A mě moc urazil ředitel tehdy a říkal, a Igore, a na Mars ní nepojedeš? A říkám, na Mars? Ne, na Mars ne. A jo, brácho, i tak ti dáme tu slevu. Tak mi dali 360, splacil jsem leasing, bravo. Doplatil. A jezdí dodnes. 457 000, mierím na 500 000, no a pak sa trošku uklidním. Určite spomenieme, ale ja veľmi pekne ďakujem ti za ten podpis, ale ja som myslel aj na našich divákov, ktorí nemajú tu možnosť dneska byť v tvojej neskutočnej dodávke, v tejto neskutočnej kancelárii, a myslel som aj na vás, aby aj vy ste mohli získať Igorov Brezovarov podpis, možno ste neboli na výstave, alebo nemali ste tú možnosť ešte ho stretnúť, tak ale urobíme Igor niečo svetové, svetový exemplár, niečo ma napadlo. Tým, že on je jedinečný, urobíme tiež niečo jedinečné. Igor, ja som kúpil takýto fotorámček, môžete si tam dať Igorovú fotku alebo Juni, ale chcem, aby si tu podpísal sa pre výhercu, ktorý môže vyhrať, to určite vysvetlím. A ty z toho dela samolepku. Ne, Igore, ale chcem ťa poprosiť, aby si tu napísal nejaký odkaz víťazovi, ale nepovieme komu. Preto to bude svetový exemplár, že to bude vedieť iba Igor, ja a ten výherca. Či už výherca zverejní, čo mu Igor napísal, to už nechám pochopiteľne na ňoho. Už je mladá generácia, ja už tomu teď nerozumím. A co mám dělat? Jenom se podepsat? Podepsat a napísať nejaký odkaz, nejakou vietu, vtip, hocičo, ale nechaj si to pre seba, neprozrazuj, bude to vedieť iba výherca. Ako získať tento fotorámček, je úplne jednoduché. Daj odber na YouTube, daj odber na Instagram a do konca tvojej sezóny, keby to bolo našej, tak to nebude nikdy, lebo jazdíme celoročne. Do 1. septembra mi pošli nejakú fotku z tvojho výletu a ak si myslíš, že vyhrá fotka z najväčšieho vrchu alebo vodopádu, není to pravda, môže vyhrať úplne každý. Pre niekoho môže byť nezabudnutelný zážitok práve dojí sa pozrieť na naše Tatry alebo ísť niekam do Krkonoš. Ukáž, Igor je také oplzlé. Robím si srandu, či to je oplzlé alebo neoplzlé, zistíš, keď sa zapojíš do súťaže. Veľmi pekne ďakujem, Igore. Keby si si mal zapamätať len jednu vec, choď. Je úplne jedno, či to bude nakoniec sveta. Je úplne jedno, či skončíš v Japonsku alebo v Cape Towne. Je úplne jedno, či pôjdeš do Tatier alebo pôjdeš za Brno. Alebo je úplne jedno, či pôjdeš s kamarátmi niekde za dedinou. Určite cestuj. Obohatí ťa to, jak mentálne, zároveň dostaneš informácie o ľuďoch, jak žijú inde. A jak povedal Igor, vždycky s pokorou. Máš toho veľa viac? A nezabúdaj na to, že aj keď ideš k tomu moru, aj do toho Chorvátska, dajme tomu, alebo Bulharska, to doporučujem, tak treba si uvedomiť jednu vec, že my to more nemáme. My tam prichádzame ako turisti. To znamená, bohužiaľ nebola priestor, alebo zabudla sa na to aj to spomenúť, ale aj keď si v tej prírode, alebo niekde v cudzej krajine, skús sa chovať, aké by si bol doma. Nezhádzujte to smeti na tej pláži, alebo v lese, alebo niekde, a skús nejakým spôsobom reprezentovať nás, lebo keď počuješ o Švajčiaroch, tak by si nepočul o tom, že robia bordel na pláži. Alebo keď povieš o Kanaďanoch, tak tiež majú určité renome. Vybudujme to naše, československé, aby sme v tom svete boli práve tí, ktorí si vážia tú prírodu, radi cestujú a vedia si to užiť naplno. Cestujte bez ohľadu na reč, bez ohľadu na motorku, bez ohľadu na všetko. Cestuj. A veľmi pekne ďakujem, že si tu. Nezabudni sledovať tento program, tento kanál, aby ti neutekol druhý diel, ktorý bude brutálny, a zároveň diel, ktorý sa pripravuje už ďalej. Maj sa krásne, čau. Jeden. Ešte by to aj padlo. Na to, že to je první jeho interview, ja som ho rád podpořil proste a měl skvělý připravený otázky přesně na moje tělo, přesně na to, co chci odpovídat. Přisahám na moje děti, že mi ty otázky neposlal, že to bylo tady z rukávu, a tohle miluju a tyhle ty otázky miluju, protože
všude inde, ako a jak ste sa k tomu dostali, tak, Nieco. Jak, ako taky dobré, ale proste tohle bylo skvěle připravené. Veľmi pekne, ďakujem. Díky, rádi. Ideme ešte ale na zahraničných otázky.